Vítáme vás u pokračování naší cesty po Španělsku. V minulém díle jsme přiletěli do Malagy a různými oklikami jsme se přes Gibraltar dostali až do Tarify. Pokud jste první díl neviděli, tak odkaz najdete v horním rohu videa anebo v popisku. Tarifa leží na jižním výběžku Pyrenejského poloostrova a jedná se o jednu z nejoblíbenějších surfařských destinací na světě a také o nejjižnější bod kontinentální Evropy. Při pohledu přes Gibraltarský průliv můžete zahlédnout africké břehy. Z Tarify do marockého Tangeru je to, co by kamenem dohodil, a denně tam odplouvá několik trajektů. Jo, dívej se, je to tady. Tady je Atlantik a tady je Středozemní moře. Dneska ráno jsme si vyrazili k majáku, jsme v Tarifě. Tady za mnou je Středozemní moře, na druhé straně Atlantik a k majáku se bohužel dá jenom s průvodcem nebo se speciálním povolením, takže i přes veškerou snahu a mé osobní kouzlo nás policie nepustila. Z Tarify vyrážíme směr Bolonia, kde se nachází přes 30 metrů vysoká duna, kterou vytvořil silný vítr vanoucí od Atlantiku. Nějakou neoznačenou silnicí vyjedeme na místo, odkud je krásný výhled na oceán i dunu a chvíli pozorujeme supy, kteří krouží kolem skály nad náma. Proti předchozímu dni, kdy nám chvíli i sněžilo, bylo docela teplo, takže jsme sjeli k pláži a šli jsme se podívat na ruiny římského města Baelo Claudia, které patří k nejzachovalejším v Andaluzii. Součástí je také muzeum a vstup je zdarma. Kolem vykopávek vede cesta na dunu, ale my jsme se vydali na opačnou stranu, abychom vyzkoušeli vodu v oceánu. Přes Sevillu pokračujeme podél pobřeží až do Huelvy, kde si najdeme pěkné ubytování, dáme si něco k snědku a jdeme na večerní prohlídku centra. Ráno vstáváme do deště a ani během dne se počasí nezlepší.
Je i docela zima, takže dojedeme jen do Zafry. V náladu nám ale zlepší nabídka v místní restauraci. Jídelní lístek je jenom ve španělštině a my se u Google překladače výborně pobavíme. Ráno opouštíme Zafru a míříme do nedalekého města Mérida, které vzniklo už 25 let před naším letopočtem a stalo se hlavním městem římské provincie. Z této doby se zachovala řada památek a je jich tu asi nejvíc ze všech španělských měst. Díky tomu město figuruje na seznamu světového dědictví UNESCO. Projdeme si část historického města a užíváme si nejen hezké počasí, ale i všudy přítomnou vůni dozrávajících pomerančů. Zhruba v polovině cesty mezi Méridou a Alange jsme hned vedle silnice objevili pozůstatky nějakého hospodářského stavení. Z budovy už bylo jen několik sloupů, které si oblíbili čápy bílí a na každém z nich si postavili hnízdo z klestí. Přes Gibraltarskou úžinu každoročně přilétá na 20 000 párů. Jejich nejoblíbenějším cílem je právě tahle část Španělska. V jihozápadní části Pyrenejského poloostrova se vyskytuje ohrožený druh rysa. Jedná se o rysa iberského, který byl na počátku 21. století na pokraji vyhynutí. Díky systematické ochraně a řízeným chovním stanicím se zvířecí populaci podařilo zvýšit a v roce 2021 čítala už přes 1100 volně žijících jedinců. Pokračujeme dál kolem Cordoby směrem na Jaén. Jídlo řešíme jen rychlou svačinkou z místního supermarketu Dia a užíváme si výhledů na nekonečné olivové háje. Podle navigace to vypadá, že si cestu můžeme zkrátit přímo přes olivové pole. Ze začátku se jedná o pěknou suchou šotolinu, která se asi po kilometru mění na jílovitou klouzačku, která nám totálně obalí kola. Když se dokloužeme na konec cesty, zjistíme, že cesta nikam nevede a musíme se tedy vrátit stejnou cestou zpět. Tahle zkratka teda úplně nevyšla, ale zas to byla aspoň sranda. Na obloze se začíná blýskat a schyluje se k bouřce. Je teda potřeba najít si ubytování a pořádně se najíst. Zítra nás totiž čeká dlouhý den.
Dneska ráno se nám vůbec nechtělo vstávat. Moc jsme se totiž nevyspali. Sousedi ve vedlejším pokoji do toho bušili celou noc a tak jsme nechtěli být pozadu. V ceně ubytování byla i skromná snídaně, takže jsme si dali kafe, toast a kolem 10. hodiny vyrážíme. Je slunečno, 9 stupňů, paráda. Zastavujeme za městečkem Solera, abychom natočili pár záběrů stejnojmenného hradu, který stojí na skalnatém výběžku úpatí Cerro Morón. Solery pokračujeme po GR 6101 a následně se napojíme na GR 6100. Silnice je krásná stejně jako výhledy. Projíždíme přes poušť Gorafe, která je považována za jedno z nejdrsnějších prostředí Evropy. Krajinu tvoří kaňony, strže, rokle a pozoruhodné skalní útvary.
Kolem poledne přijedeme do města Guadix. Jako většina španělských měst má historické centrum, katedrálu a maurskou pevnost, ale proslavilo ho především přes 2000 skalních obydlí. Dnes v nich bydlí přibližně polovina obyvatel městečka, jeskynní domky totiž udržují po celý rok stálou teplotu. Z Guadixu vyrážíme přes La Peza po parádní silnici plné zatáček a kolem 2 velkých vodních nádrží. Nádrž Francisca Abelana na toku řeky Fardes byla dokončena v roce 1998 jako ochrana před povodněmi, které v roce 1973 způsobily vážné škody v La Peza a okolí. Nádrž Kentar se nachází v korytě řeky Aguas Blancas. Přehrada byla otevřena v roce 1976 a slouží jako zásobárna vody pro Granadu a k zavlažování okolních nížin. My máme namířeno na vrchol Pico Veleta. S výškou 3398 metrů nad mořem se jedná o druhý nejvyšší vrchol Sierra Nevady a vede k němu jedna z nejvýše položených silnic v Evropě.
Jedná se o silnici A395. Nahoře se ještě lyžuje, takže se dostaneme jen na úroveň lyžařského střediska a dál nás nepustí zátarasy, ale i tak je to pecka. Chuť prozkoumávat na mašině velká města už nás přešla, takže místo návštěvy Granady si dáme svačinu u Siluety Bíka s výhledem na Sierra Nevadu a vodní nádrž Canales. Těchto billboardů je po celém Španělsku asi 100. Původně se jednalo o reklamní kampaň společnosti Osborne z roku 1956, ale postupem času se Bík stal neoficiálním národním znakem Španělska. Neradi se vracíme stejnou cestou zpět, ale v tomhle případě prostě platí, že cesta tam a cesta zpátky jsou dvě úplně rozdílné silnice a obě stojí za to si projet. Byl to dlouhý, ale krásný den a za soumraku přijíždíme zpátky do Guadixu. Před sebou máme ještě 5 dní dovolené, ale ty si necháme do posledního dílu. Takže jestli si ho nechcete nechat ujít, určitě víte, co máte dělat. Ahoj, tak doufáme, že se vám video líbilo a ještě nás napadla jedna taková věc. Pokud sebou vozíte nějakou akční kameru, GoPro nebo něco takového, tak jste asi řešili, kam tu kameru na helmě umístit. Někdo ji vozí nahoře, tam se mi to moc nelíbí, tak jsme udělali takové držáčky na bradu, který se na tu přilbu jednoduše přilepí
a to GoPro si tam přiděláte. Tyhle ty chin mounty můžete nově koupit v Turatechu v Modleticích anebo na webu. Odkazy vám dám do popisku videa. Tak jo, to je asi všecko. Mějte se hezky. Ahoj.